vítejte na vlastivědné projíždky ke středověkem. První chladivý moment, vypněte si mobily, sítě tehdy nefungovaly. Nacházíme se v útrobách trosek Čachtického hradu poblíž Malých Karpat. Mrazivá skála, jejíž domov poznala i tajemná Alžbeta Báthoryová. Hernaj, smečkany topíru a vran na mě útočí. Nedopadne to dobře, najíždí přímo na mě. Tady se děly ošklivé věci. Můj bože, můj bože. Zaklínavá past mě dostala a já do ní vpadnul jako ježek v kleci. Peha, můj bože. Tohle je říše slovenských temnot. Exkluzivně celý týden, pouze na Expresse. Můj pane bože, spasí mé. Náškom jsem žaloval ti za dne. Teď v noci spínám ruky prázdné. Své ruky spínám. Jsem, jak bych žádné neměl síly.